Ahoj, zdravím všechny karavanisty a karavanistky. Chci vám představit ve stavbu od značky Hobby. Jedná se o 630 metrů dlouhý automobil. Toto vozidlo má teda ledničku zde, přístupnou zvenku. Když sedíme před autem, pod markízou, anebo i zevnitř. Jinak tento automobil lze objednat, když by někdo chtěl ho mít opravdu nenápadný, tak tento model se dá objednat i bez bočních oken, jak ve dveřích, tak i třeba vzadu. Pak teda se auto stane opravdu nenápadným. Já vám chci hlavně ukázat, jak se do takovýhle vestavby vejdou krásně bicykly. Takže jsme v interiéru vozidla a já teda tady mám bicykl jenom jeden, ale krásně se sem vejdou dvě jízdní kola. Ukážu vám i, jak vlastně se to tady složí pak do toho módu toho spaní. Takže pojďme na to. Takže nic na tom není, jenom vědět jak. Je to během pár vteřin. Tak, rošta máme, teďko madračky. Jedna, dva a třetí madračku tady máme. Takže teď je to připravený na spaní. Takže nic na tom není. A bicykly buď to na noc dáme pod tu postel, už by se nám tam taky vešly, anebo si je dáme do prostoru auta, anebo je máme venku. To je převoz bicyklu ve vestavbě Hobby. Sedíme v interiéru vestavby, je určena pro 4 osoby. Myslím si, že i prostorné sezení tady u stolku, skládací skřínky, těch je dostatek. Auto je vybavený topením truma, který je teda na plyn. Lednička je tady teda ve dveřním prostoru, jak jsme si už ukazovali. A dál teda tady je kuchyňská linka. Dřez, prostorný odkládací plochy, nebo teda šuplíčky. A kuchyňská linka teda přechází na tu ložnici zadní část, kde jsme si teda ukazovali variabilitu převozu těch větších, rozměrnějších věcí. Tak ve vestavbě je i box s WC a se sprchou. Je to teda vestavba, takže je to všechno malinký, ale naprosto dostatečný na ty věci, které tady potřebujeme provozovat. Takže to je koupelna ve vestavbě.